Pane řediteli, před rokem byl spuštěn projekt Třídíme odpady v Hradci Králové v určité části. Pojďte našim divákům prozradit nebo vyhodnotit tu záležitost po více než roce. Tak projekt dopadl, nebo jeho výsledky jsou takové, jaké jsme očekávali. Účastní se ho veliká část obyvatel z rodinných domů, ne všichni, ale je jich dneska téměř 4,5 tisíce domácností, které se do projektu dobrovolně zapojily. Celkem se projekt týká asi 8 tisíc rodinných domů, které jsou zahrnuty do snížené frekvence svozu komunálního odpadu a mají možnost třídit. To znamená, nadpoloviční většina si vzala ty malé nádoby a třídí. Výsledky jsou velmi povzbudivé, protože nejenom, že došlo k významnému navýšení plastů, papíru vytříděných, tak došlo zejména k snížení směsného komunálního odpadu a to byl celý cíl toho projektu. Pojďme ještě připomenout tu základní myšlenku lidem, kteří nejsou vlastně obeznámeni s touhle záležitostí. Proč jste se vlastně rozhodli, že spustíte tento projekt? Tak ono to není samovolné rozhodnutí. Město musí plnit nějaké parametry, nějaké cíle v oblasti třídění odpadu, v oblasti produkce a nakládání s komunálním odpadem. Zejména je před námi jeden takový významný milník, že v roce 2024 končí možnost ukládání odpadu na skládkách v České republice. A tudíž je potřeba odpady nejen více třídit, což spousta lidí zaměňuje v rámci tohoto projektu, ale zejména snižovat jejich množství, tak aby jak náklady města, tak vůbec možnosti, které město má, byly nějakým způsobem splněny. Zajímá mě, jak se město Hradec Králové stojí v rámci celého Česka, nebo máte nějaké informace o tom, jak jsou na tom jiná města? Tak já bohužel samozřejmě nemám detailní informace o tom, jak jsou na tom jiná města. Z tohoto pohledu je řada takových celostátních statistik a vyhodnocení, které ještě jsou před námi, protože evidence odpadů se odevzdává k 15. únoru a vyhodnocení chvíličku trvá. Nicméně troufnu si říct, že samozřejmě si stojíme velmi dobře, protože individuální třídění v tomto měřítku nemá žádné z takto velkých měst s výjimkou Jihlavy. Pane řediteli, pojďme se podívat ještě trochu dopředu. Teď jsme se bavili o tom, že to bylo spuštěno v určité části města Hradce Králové. Jaký je výhled do těch následujících měsíců? Tak do následujících měsíců ten výhled není nějak detailní, spíš na dlouhodobějším horizontu. Plánujeme samozřejmě podporu třídění odpadu, podporu hlavně osvěty, protože v rodinných domech tam očekáváme, že se ještě řeknu stovky domácností dobrovolně a plynule zapojí tak, jak se postupně s tím projektem seznamují, protože zdá se, že je to rok, že je dlouhá doba, ale opak je pravdou, prostě na třídění si lidé musí zvykat a zvykají si na ně poměrně dlouho. Co se týče sídliště bytových domů, tak samozřejmě tam ta problematika daleko složitější. Je to hlavně o světě, ty možnosti jsou omezené, nemůžeme jaksi docílit toho, aby každá domácnost individuálně třídila, měla vlastní nádobu a nesla si za ní zodpovědnost. Hledají se nástroje, jak motivovat občany na sídlištích k tomu, aby lépe třídili. Velmi děkuji za odpovědi. Není zač.